Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze hry Vampír. Minule jsme skončili po tom, co jsme se vydali na cestu do nemocnice s tím, že půjdeme analyzovat krev toho zmrda, co jsme minule zabili. Úplně na konci umlatili jsme ho, ukousali, já nevím, co jsme všechno udělali. A pan Swansea nás převezl tady na své cool steamboat a řekl nám, že, nebo řekl nám, my máme se prostě jít porozhlídnout tady a dostat se nahoru a musíme to samozřejmě obejít. A tady jsme skončili minule. OK. Co máš za problém? Oh, come on, you bastard. I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Se napiju aspoň. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you ass. I've a mind to let you bleed out. Good luck then, sir. All right. Sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor, Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. Yeah, blood quality. Indicates how much XP you get, the higher, jasné. To drink the blood of your prey, you must first need them out of sight of others. Okay. Bring this fading light into the shadows. Jako fakt. Dance with him the dance of life and death. Takže já ho mám zabít, jo? To není o tom, že ho nemusím zabít, ho mám zabít, jo? OK. Takže tím pádem v pohodě asi. Počkat. Press F to embrace or space to release him. Oh, takže ho nemusím zabít. No more. Not tonight. Not like this. I will not take another life. Ne, asi. Doteď si krvácá, teď už si v pohodě, já si prdel. Každopádně jsem rád, že jsem to udělal. Protože za prvé achievement a za druhé ne, nebudu zmrt prostě, co bude zabíjet lidi. Jsem řekl, že nebudu zabíjet a to taky platí. Tak jo. To se máme se dál tím pádem. Jdi do prdele, kámo, já nikoho zabíjet nebudu, vyhuj mi. I když mi tam postaví ty vole kohokoliv, já ho prostě nezabiju nikoho. Rozhodně ne vlastní rukou. A taky se pokusím samozřejmě, aby nikdo neumřel. Nechci už, nepotřebuji další mrtvé lidi tady. Stačí to, že jsem zabil svoji ty vole sestru, to už je enough. Hear me? That's enough. Ještě se mrkneme tamhle. To je some kind of a loot. Or a poster. I guess that's all. Když počíte, tady možná bude safe house, že? Čím se to zapínala ta vize večkem? Hele. Co to sakra? Ha. Jo, něco mi říká, že to budou pěkný zmrdí, co? Tak pojď.
Vráhové zasraný. Zasraný smr. Čuráci, tak jo, jdem dál. Trochu zadychaný jsem. Tak jo, vypadá to, že je tu víc. Takže tu doma zatím nejdeme. Jdeme udělat ten hlavní quest a pak uvidíme, když tak co dál. Jo, ještě jsem si chtěl mrknout. To bude blízký záběr na mrtvolu. Tady jsou nějaké drobásky. Tady jsou nějaké bednička, nice. Dál nejdu, protože tam už jsou zase fighty a já bojovat teď nechci. Chci si mrknout sem ještě. Skull voices in the garden. I should investigate. If they were to find somebody. OK, tak jo, tak ještě kašlem na hlavní úkol, tohle je důležitější. OK. Skull. Tak pojď. Dobré. To šlo. Sice mi ubral, ale... Mám ho. A do prdele. Hochu je tu víc. Potřebuju... Potřebuju si změnit hlavní weapon. Jak se to měnilo? Zetkem. Dobré, takže máme tuhle věc si chci zkusit ještě. Ale asi ne teď, to ještě necháme na potom. Se trochu doregenerujeme. Tak. Už nemáme krev, pak musíme někoho sejmout tím stagem. Já se ho možná vrátím zpátky na hlavní lištu, na hlavní ty. Na akční, když tu tak, abych ho mohl používat, abych když tak je mohl stegnout a heal a dohealovat se krví. Každopádně teď jdeme sem. Jo, slečno. You want some help? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I found a wounded man by the docks. He answers to the name of Clay Cox. He requires urgent medical attention. Already making the rounds. That's the Pembroke spirit. I'll ask our porter, Milton, to bring him back immediately. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. Thank you. Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. I would like to ask a few questions first. What kind of man is Dr. Swansea? Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer. Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Dr. Swansea is a brilliant surgeon and the most compassionate physician. It's right to assume Dr. Swansea knows far more about me than I do about him. You'll get to know him soon enough, and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. And Mr. Hampton, the patient we brought in. How does he fare? I gave him a sedative to help him sleep. Poor thing was in quite a state of shock. If you could point me in the direction of my room again, nurse. Second floor of the hospital, left after the stairs. It's the last vacant office at the end of the corridor. Thank you, Nurse Crane. Díky, paní sestrová. Pokud tu máme. Alrighty then. Yo, boys. Je tady nějaká super cool sexy sestřička? Nebo tak něco? Ne? Alright then. Tak jdeme dál.
A co takhle sexy je ptíška? Možná taky ne, spíš co? Dobrá, víte co, tady nebudu asi s nikým moc vykecávat teď, každopádně koukneme si tu nějaký loot ještě náhodou, třeba přesně tohle. Co by se stalo, kdybych je tady všechny vyzabíl? Byl bych zlej person? A nebo byl takový ten chill guy, který dělá jenom dobrou věc? Dr. Swansea is right. This place seems perfect to conduct my research. Good evening, miss. Ježiši. To je prdel, tohle jsem dělal schválně, on vypadá úplně psycho. Your name has no meaning to me, mortal. You're nothing but dust blown by the winds of eternity. I beg your pardon. What are you begging for, mortal? Well, tonight maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep calling me mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. Co to? Cože? Jdeme, dobře, poslechem si to. Počkej, cože, já můžu dát... OK, tak se zaptáme si trochu něco. I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howard? It's only a cover to hide from my enemies. I can leave whatever I want. As a woman, a spirit, fog, or bat. Vymyšlíš si, ale docela funny, hej? Your enemies. Kdo jsou ti zmrdí, co ti sejmou? The staff here are not your enemy. They're here to help you, to care for you. I'm not speaking of the doctors in white. I'm speaking of the men and women who hunt me, for I am a vampire. I see. Don't worry. These people will not find you here. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal, but do not interfere with them, for you are no match for those that hunt me. Počkej, co? Wrong target, new investigation, local investigator, a new citizen investigation, as we press stop to... Počkej, co? Jo, takhle! To je cool! To je takhle to funguje, to je v každém distriktu vždycky nějaká lajna a od každého člověka. Ty vole, tak to je dobré. To se mi líbí. Fakt jsi upír? I don't need to believe anything. It is what I am. It is what I feel within this hollow shell of flesh. Please describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of pustulant blood within my drying veins. I need new blood. I see. Have you ever heard of Cotard syndrome, Miss Hope? Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard. The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul. Or in your case, a vampire. Delusional, you say? Ugh, sad and petty mortal. You can't even begin to understand the concept of immortality. And you think it is I who am delusional. Takže, Thelma is affected by Cotard syndrome and believes she's a vampire. Oh, jo, tak to je cool. Jo, jasně, to už jsme vlastně zjišťovali minule, jak to funguje, že jo, čím víc s nima mluvíte, tím víc o nich dozvíte a tím pádem máte jakoby, prostě řekněme, že se na něco zeptám a dívejte, vidíte, tady potřebuji hinty a když je získám ty hinty, tak se můžu ptát něco další a tím pádem získám ty další deliny, to je cool. Kdo jsi vlastně, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough for you, puny mortal? Ty vole, mluv. Co do you require? Proof of my powers? I'm curious to know who you were before. No, it was such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's mind, you see? Jo, a na to potřebuji hinty, takže já to tak vím, že za kamerou projdu celý tenhle zasraný hospital. Mistress of the dark, to your nocturnal activities.
Projdu celý tenhle zasraný hospital, abych zjistil o té Telmě a ostatních ještě lidech. Ti hinty a tak podobně. Bo to vidím tak, že tady jde mluvit úplně s každým. Hej. Pan doktor. Teda doktor. Kněz vlastně. Sorrow, I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Fear and exhaustion made me say awful things to you, I'm afraid. You remained perfectly nice and polite. A little delirious, perhaps. But who wouldn't be after enduring an abduction? Thank you, Doctor. That's a relief. Now all I need to do is rest and return to my flock. Cool. Poptáme se zase na něco. Třeba dostaneme nějaké novinky. What is the general situation? The situation has always been tough. Mm-hmm. With a lot of tensions between the gangs and the dockers trade union. Problémy v docích. The wet boot boys are very nervous. Wet boot boys, ty vole, to je jméno. Takže nějaký gang. No. I've had this nickname for so long, you know, the sad saint of the East End. No one dares to bug a saint, not even criminals. Kdo vede ten gang? Who leads the gang now? Since Clay Cox went missing, his wife Edwina, who runs the show, with the assistance of her minion, Duth Digby. Máme novinku na pana Foxe, nebo jak se ten chuj jmenuje, už jsem zapomněl, Clay. Do you know Tom Watts, the bartender from the Turtle? I met him before I found you in the canning factory. Tom? Yes, of course. Always the helping hand, good old Tom. Without men like him, corruption and despair would have wiped out the East End long ago. Who should I avoid in this part of town then? Korupce. Evil figures. Not really. Most men and women are just doing their best. And it's not my habit to speak ill of people like that, doctor. Víš co? Ještě tohle. Still in despair. How could it be otherwise? The authorities have left us all to rot in this contagious nightmare. No drugs, no advice, nothing. It's a damn shame. Žádné drogy, nic, a to je jako damn shame, jo. Na tohle jsou jen dva hinty. On nemá žádný social circle. On nemá kamarády. How did you end up in William Bishop's den? I had received alarming news about his recent behavior. I went to his place and he refused to let me go. Jasně. Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here. This Miss Hawcroft. Oh. You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. Ty vědě, ty říkáš tak v pohodě. Už nemám asi. How do you feel, Mr. Hampton? Toho je hodně tady na mluvení, tyjo, jde vidět, že jsi s ním hodně dali práci. Beyond exhaustion, actually. William drank so much of my blood in his madness. I feel empty. Dívím se, že nejsi mrtvej. Dívím se fakt, že nejsi mrtvej, kámo. Ty, jestli tě fakt tak moc víc vysál, tak bys měl být tuhej. Thank you, sir. I believe all I need is rest. And then I can go back to the people who need me. Jo, vážně? OK. What do you do for a living, Mr. Hampton? I can't help but notice the cross around your neck. I manage a night asylum for the poor and homeless of the docks. And I try to guide the lost and hesitant on the right path to our Lord. To our Lord? Are you a priest? Are you a priest, Mr. Hampton? A deacon, maybe? Not at all, Doctor. I'm just a man of faith willing to preach the good word. Takže ty nejsi kněz, ty jsi jenom týpek, co mluví o tom, že chce být kněz. OK, to zní jako dobrá práce, do toho asi půjdu. Budu dělat, že jsem světec Jehovův a přitom nebudu. To je brilantní nápad, Kevine. OK, co tu máme dál? Nějaký kámoše udělal jsi? Nebo jenom doky? Poor woman had such a miserable life. You never came to see her here at Pembroke. Receiving visits when sick can be an important part of the healing process, you know. We're not just bodies. You're preaching to the converted now, Doctor. To be truly honest, I thought she was dead.
She left the docks many months ago. Ty vole, tak jí najdi, ty kreténe, ne, vole, co si šakra. Goodbye, Mr. Hampton. We'll talk again later. Okej. Okay. Víte co? Jdeme za questem už. Protože, já si myslím, že získali hint, takže teď si můžem zase, myslím, zeptat na něco. Já si ji teda ptát nebudu, jenom. Long red. Ptát se jí nebudu, ale typu, že kdybych se jí zeptat, tak mám nějaké novinky zase o ní. Já jako bych si to tady chtěl celé projít, poptat celý a tak, bohužel poslední dobou nemám moc čas na to dělat za kamerou cokoliv prakticky. Protože furt dělám něco do školy, takové sračky a je to danic. Prostě čekám na ty prázdniny, když budu mít trochu víc toho volného času, i když i to je docela problém občas. O můj bože! Hexo! No way! O můj... Můžu to boostnout. Jak se to boostuje? Ne, nevím, jak se to boostuje. You can jo, jasný, v hideatech jenom, okej. Okay. Jsem si říkal, dobré. Tak to pak asi poboostíme, no. Protože Hexo, to zní jako kvalitka. I cannot enter. Co to je? Trik, co si nějaký blbosti. Tohle je moje? Hele já. This must be the place. Hideout. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. No, that's it for fun, then. The flower's dying. It needs water. Tohle je jako achievement. Pokud se nepletu. Skoro jistý, že to je jako achievement. To jsou vodu. Kyblík, ne? Ty ve, já chci zalít tu kytku chudáka. No to je jedno, boostnem si nějaký stav. Máme něco, Blood Sample of William Bishop, Analyze. To je sice super, ale nejdříve jdu upgradeovat. Tohle bude strašně super. Level 3, wave B. A teď. Increase damage by 10%, anebo absorb blood points when weapon hits, což je 1000x lepší, jelikož budu moc absorbovat všecku krev prakticky a je to úplně cool. Zní strašně dobře. Nice. A teď ještě bych mohl jít na tohle potom. Příště bych si vybral... Jasný, a ono to dělá všecko. Ono to vždycky absorbuje jenom tu krev, ok? Můžu třeba upgradenout tohle? Nemůžu. To je jedno. Jdem analyzovat tu krev. Light regenerating serum. William Bishop's blood is much more unstable than human. The sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. I have so much time now. Oh, this is super. Ale já chci zjistit, kdo je ten týpek, kterého mi to tu furt ukazuje. 32 metrů. On je někde venku, ale že asi. To asi peču tím pádem. Jdeme se vyspat. Potřebujeme se vyspat. No, potřebujeme. Měli bychom. Pak bychom mohli vybrat něco dalšího. Knížky, já chci vědět. Vypadám dost depresivně, že? Dve. Ježíš. Prosím tě. Ne. Dobré, takže na té mapě... Tady je point, který nejde odstranit.
Tady jsou hideouty, které jsem našel. Tady je samozřejmě ne, ta nemocnice, tady jsou chaptery, lidi, které známe. A tady jsou akorát informace o těch lidech. OK, jdem spát. Musím napsat do deníčku, jaký jsme měli úžasný den, že jsme potkali plno nádherných lidí, kteří jsou na nás hodní a mají nás rádi. Fast regeneration. Ty vole, stamina, staminu. Blood capacity. Defense. Defense není můj styl. Já radši útok. Tak jo, řekl bych, že dáme asi nějakou body do toho, do větší výdrže. 30% větší výdrž. 150% dokonce. OK, potvrdíme, vyspíme se. Doufám, že další den budeme vypadat lépe a ne jak na drogách. No, další den, další noc teda. Ty vole, ty už to říkáš, jak kdyby to bylo úplně, že jsi nikdy nebyl člověk, že prostě mortals. Ty vole, slečno, jste v pohodě? Vypadat trochu od krve, jako vždycky vlastně, ale že? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. Mm-hmm. I was hoping there was another box up here, but... Okay. Sorry. There's nothing here. Some of the patients won't last the night without them. Honestly, sir, I'm beside myself. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Mm-hmm. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Mm-hmm. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. Okay. The abandoned morgue behind the hospital. Demo door. Small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. Demo. Teda. Do. Jak jste věci říká. Pane bože, já to vždycky úplně spletu všecko, ty ve... Se mi to zase vypadlo, jak se tomu říká, kluci, no. Prostě tam, kde se nechávají mrtví, já už nevím, co to je. Jsem idiot, já vím, ale tak hej. Tamhle je ten člověk. Už není. Tamhle je moje vej. Zase tam je, to je jedno. No, věřím, že tam se ale už podívám asi příště, dáma pánové, dneska už bych to ukončil zase pro změnu. Už máme zase něco nahráno, nějaký stav máme zase dodělané nové. Zase o něco lepší, v tom jsme samozřejmě. Příště se podíváme teda do Old Morgue. Myslím, že tam něco najdeme. Něco užitečného nejlépe. A jo, pro dnešek vám děkuji za sledování, uvidíme se u příštího dílu Vampíra, popřípadně nějaké jiné hry samozřejmě, lajkujte, komentujte, odebírejte, a tak podobně, a zatím, čus!